150. výročí bitvy u Hradce Králové připomněla také slavnostní mše v katedrále svatého Ducha, kterou celebroval královéhradecký biskup Jan Bokál. Do posledního místa zaplněnou katedrálu přišel pozdravit také kardinál Dominik Duka. Ona, tato bitva, není zrovna důvodem k oslavě. Ona, tato bitva, byla to vlastně největší bitva na našem území v 19. století a po Verdenu asi druhá. Vůbec nebudeme veli počítat napoleonské války, která přinesla obrovské ztráty a pro naši zem, která byla součástí rakousko-uherské monarchie, to byla tedy porážka. A od této bitvy se vlastně pak dostáváme až k první světové válce a znamená to nadvládu Berlína, pruské říše nad celou střední Evropou. Takže ono to byla poměrně dost významná bitva a prohra, která měla svůj veliký dopad. Kardinál Dominik Duka v rámci vzpomínkových akcí celebroval zádušní mši zapadlé v bitvě, a to v kostele Proměnění Páně na Chlumu.